Tak, vítám vás u dalšího dílu XCOM. Jen další díl. Začínáme přesně tam, kde jsme skončili u posledního. Tímhle bych vás chtěl pozvat samozřejmě na můj Twitch. Odkaz najdete v popisku videa. Najdete tam odkaz na Instagram. Doražte na stream, můžeme se tam pokecat, protože zároveň tohle série i streamu, kecáme tam. Je to celkem fajn. A budu rád za odběr, za lajky, za komentáře a na Twitchi za follow. Díky moc, tak užijte si hru. You have made considerable progress against the aliens over the past month, Commander. I hope that your ongoing efforts will only lead to further success. The Chosen are a tough group to infiltrate, but we've managed to gather intel on their latest targets. We have a rough idea of how close each is to reaching their ultimate goal of locating the Avenger. Commander, we have intel suggesting the aliens are working on developments that threaten our ability to stop the Avatar project. We can conduct guerrilla operations to disrupt one of these efforts, but we'll have to choose carefully. We don't have the resources to intercede everywhere. Commander, the factions have pledged their support to XCOM, and they're ready to carry out your orders. As our influence with these groups increases, our capabilities will grow in kind. If you've got something new for us, Commander, my Reapers are up for taking on some additional orders. Word is, we've got a new trick or two available, Commander. Maybe we should give them a try. Commander, Mox has been captured. We should do everything we can to get him back before the Chosen do God knows what to him. Commander, the Resistance has a hidden cache of resources stashed outside of Advent's reach. But that means we'll have to fly over and scan the area if we want to recover this. Tady jsme, chtěli jít, ale tady. Tady jdeme. Tam dáme, tu tam necháme. Tady máme někoho jiného. Oni jsou vlastně nemocný, že jo? Máme nic. Vlastně je pr... to. No, uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jak to půjde. Skyranger deployed. In position to drop. Tak musím zachránit civilisty a zabít všechny nepřátelé. Tak. There's a group of resistance soldiers hunkered down not far from your position. Jasně, tady vidím. Nazdar, vítej. Jestli uvidím nějaký civilisty, dosahu tady nevidím. Ne. Takže musíme jít tímhle směrem prostě.
To mě uviděj, uviděj. Díky, díky, díky. A co teď, co provádíš, jak se máš? Jak to, že je přejmenováno? Nečekal, nečekal, tyjo, jak to? Jsi změnil jméno, tyjo, proč? Jasný, no, tak jako to se dá pochopit. To se dá pochopit. Já půjdu hodím ten průměr tady. Včera večer tady bylo jako ještě veselo, když si pak odešel, pak tady blázen tady donatoval jak cvok, mi to poslal 14 korun, 50, 50, pak 80, donatoval jak cvok mu hráblo asi. Takže večer to bylo celkem veselo. Aha, tady se volá počítač, dobře. Tohle sejmem. Ta sedla. Budeš streamovat na HL-ko, jo? Dáš se na to. Tak to budu chodit taky. Ty vole, ona se netrefí, to je čůza. A to se taky stavím. Já se to na HL-ku moc nevyznám, abych řekl pravdu. Já jsem na to koukal a mám, protože FIFU znám, hele jo. Kdo by neznal FIFU, veď. Ale mám problém se orientovat v té sezóně, v tom Division Rivals, jo, v těch kartách, protože ve FIFU to je úplně jinak než tady. Jak se mi to samozřejmě líbí to NHL-ko, asi bych ho zkoušel hrát víc. To mám obráceně, no. Už po 22 mám, tu jsem taky občas streamoval, tam se ji učím, teprve začínám, jenže hele, když to řeknu blbě, zaběh jsem už do rozběhlý sezóny, která už jede půl roku, takže už tam všichni mají hráči úplně našlapaný a tam těch rozdíl hráčích je opravdu velký. Jo, není to takový jako v tom NHL, v NHL-ku i s tím slabším týmem dokážeš dost udělat, ale ty FIFA prostě, když je nedoženeš, prostě nedosprintuješ a takový, tak tam je to fakt hodně znát, jo. Další banda civilistů je tam. My musíme sem, tímhle směrem. Ale to NHL-ko je zajímavý, zajímavý. Kam líbí se mi to a taky o něm jako dost hodně mi vrtá v hlavě, že by šel ty 22, ale už je pozdě, už je rozběhlá sezóna, jo. Zase tam už zase všichni budou mít úplně řechaný týmy. Když bych chtěl hrát Division Rivals nebo něco takového, tak si myslím, že si moc zaškrtnu. No. Spíš se do toho asi pustím, když bude nová, když bude 23, když vyjde, tak od začátku, že bych se do toho pustil, víš, abych měl jakoby stejné možnosti jako všichni ostatní hráči.
moving as ordered. Rolling out. Tohle není špatná, tohle mě docela baví. Moje srdcová záležitost XCOM. A máme tamhle typky. Tak dobrý, když se, hele, hlavně, že se ti daří, to je důležitý. Baví tě to aspoň? Jo, nechte mi jak něco, všechno zabijou za mě. Nazdar, nazdar, díky, že jsi tady stavil. Mám tady ty zachránit, když nechtěj. Mega lepší hra není. Myslím, že vždycky je nějaká. Aha, do prdele. To jsem trošku nechtěl. To chtěl zachránit, aby se proměnil. To mi trošku přikazoval plány, to chudák zařve, ty vole. Damage. Jo, určitě, určitě. Parchand jeden. Dneska jsi v práci, Vicky. Umíš, že ty držky 100 půl metru, ty jo. Tak, proč nechce zachránit tady tu? Na jakého důvodu? Když stojím přímo u ní, ty jo. Vem až na střechu. Nedalo ti to, když jsi to viděl. I can smell the elder's dogs.
Tak, takže jsme je odhalili nějak trošku. To je dobře, to je dobře. Ježišmarja, co jste dělali, ty vole? Zlám, si zláme té ruce, ty vole, na narosky. Hodím tam. Jo. Na noze ještě k tomu, jo. To si děláš srandu. Pojď tě otevřít ty dveře. Dobrý. No, víš, ty máš dlouhý prsten, já mám dlouhou nohu. Tady, týpek. Hotovo. Neumřel nám ani jeden civilista. Cel mu vozík dopadl přímo zmášel. Au, to muselo bolet. Přemýšlím, jak se čte tenhle nick. Mám dát takový Macadio, nebo jak se to čte? Macadio? Macaudio? Macaudio? A jste šikovný v té práci, koukám. Effort, Commander. My expectations were high, and yet you have exceeded them. We don't have to worry about keeping the council happy anymore, even with the spokesman lurking in the shadows. I'll order my people to get underway immediately. Nemám suroviny. Dobrý, tak ti budu říkat Meku. Tak budeš Mek. Avenger plotting new course. Takový dobrý Mek. Jo, to zní dobře, ale člověče. Docela i chytlavý. Stand with you in defiance will suffer the same.
Jak mám udělat tady to? Ten Dark Event. Even if that means wiping out entire camps of resistance supporters, we're their only line of defense. Teprve přijde asi za 4 jako týdny, ne? Předpokládám. We have a priority message coming through. It looks like an encoded signal. Hello, Commander. It would seem your recent activities have gotten Advent's attention. A co jinak, Meku? Jaký jsi měl den? Co provádíš? Povídej, přeháněj. Advent has been diverting considerable resources and personnel to covert facilities across the globe. The exact details of these operations are highly classified. However, they do have one thing in common. A single word that appears in all their files. Avatar. I believe the black site we had previously uncovered to be but a part of this Avatar project. Based on what we have uncovered so far, its true scope is far greater. This project is being directed from the very top of Advent, from a source I am still unable to determine. Ty jo, dobrý, tak můžeš poslouchat práci, jo, co děláš za job? Dobrý, můžeš takhle práci. Mě tím hrozně pomáháš, protože já se teď snažím na ohni průměr tři diváky na vysílání, abych se stal spolupracovníkem, a, nebo partnerem, teď nevím, spolupracovníkem. A pak můžu mít konečně suby, no. A koukám, kdo sem chodí nejčastěji, že schájím nějaký moderátora. By měl čas se tomu taky věnovat. Jasný. Jo, hned tři tam naskočili, jo. Dík. To je asi něco. Jo, i tenisový trenér, jo. Já vždycky, jako by to lákalo zkusit tenis, ale nikdy jsem na to neměl koule to zkusit. Já jsem spíš jako mu letěl hrát hodně to. Tu nedává, hokej. 55 bych mohl postavit už to, ne. God. Bych mohl postavit tady už něco. Jo. Ústavě, dobrý. Já jsem býval palubní důstojník na lodi. A teď jezdím u PPLka. Mě nebavilo být pořád pryč. Výborně. Sky Ranger deployed. Menace ready to deploy. Kolik jí vůbec je, Meku? Ptám, ale mě je 33. The aliens worked hard to keep this place under the radar. We don't know what we're gonna find in there. Ty, aby ti nemusel ještě vykat, člověče. Site is in your immediate vicinity.
Infiltrate and investigate the area. Expect heavy resistance. Neutralize all hostile contacts. Jasně. A position is masked. I'm on the move. 30, tak to je dobrý. Ale upřímně znám starší chlapy, co hrajou hry. To jsem hrával na mobilu, Warpatch, hru, nevím jestli znáš. Tak tam byl s náma týpek, který mu bylo 60 a pařil to s náma, jo. Mýmu tátovi je 57, já už se s ním teda nevídám, ale vím, že do dneška hraje World of Tanks, tanky hraje. Zatím to dám sem. A to, že nikde nikdo. Tady už mě uvidějí všude. Máme trošku rozhled, se mrknem. Jinak, Meku, mám na tebe otázku, vyznáš se nějak v počítačích, ve streamu a tady tom, vyznáš se v tom nebo ne? Ne jo. Škoda. To je škoda, šéfe. Jo, jasně, úplně v pohodě. Já jsem hlavně rád, že jsi tady, protože mi pomáháš s tím průměrem. Úplně v klidu, jo? Takže klidně poslouchej a práce je práce. Já to znám moc dobře. Bývalý práci jsem měl času dost teda, jako jo, to jsem celý den hrál v práci tyho PlayStationa. Aj, už jdou, sakra. Máme taky. No.
Ještě jednu sem uvidíš na ně? Musíme podat tohohle. Smajlíky, smajlíky! Vicky, taky díky za pomoc, jo? Pomáháš mi dost. Tak to riskneme. Vedle. Ajaj, přišla mrcha. To není dobrý. Ty potvoro jedna. Četující mám, to všechno mám, teď musím splnit jenom v průměru 3 diváky na vysílání a mám průměr 2,3. Všechno mám splněný, už mi chybí jen tohle. Trv se, výborně. Jenom 3 jo, tohle málo. Zmám obroč. Vedle. Prkvančic. Já to radši vyřeším takhle, to bude jednodušší. Půjdem blíž. Co uděláme jistotu? Jau. Ale no tak seš levá jak šavle.
Another priest returns to the elders. Go help him out. Zabinu tady pro věci, seber to. Se hodí, nevím co tam máme. Ale no také čo, berem. Ty kráso! Bude sranda. Už chytáš nervy. To pak se děje. Kam zase zdrhla potvora? Cannot be contained. The resurgence of XCOM ends today. I'm on the move. I loaded these cartridges myself. Okay. Jo. Zdávej, jak jsi vypořádám s tou ženskou. Zastane po něm, ty vole.
Zkus jednu nasadit. No to věřím. Tak jako já ty tady ty diváky mám, se tady tři, že jo? Tak to natahuju, ať prostě ten průměr leze nahoru. Dostali jsme ji, super. Tak jako, já ty diváky držím, že tady mám 3-4 a když mi to padne třeba na 2, tak ukončím stream, víš? Aby mi ten průměr nepadal, ale aby mi to jim rostlo. Mně se ten průměr počítá za 30 dnů, takže když nechám třeba 2 hodiny 7 diváků, tak mi ten průměr vyroste víc, než bych to nechal půl hodiny 7 diváků, protože to počítá za 30 dnů. Tam nestih, to nevadí. Máš sem, jo. No, ale je to lepší, jako si myslím, že deal streamovat s velkým průměrem diváků, že když tam třeba hodinu budu mít jednoho diváka a pak budu mít 2 hodiny 7 diváků, tak ten průměr vyroste, že jo, mnohem víc. No dobrý den. No. No. Ty nabíjí. Well-equipped mechanized combat unit. We'll need to look for vulnerabilities if we're going to take that thing out. My jsme vás viděli, no, dobře. Dáme další venku. Tref se prosím. Výborně, krásná práce. A nahoře ještě Parchandin. Schovej, jakhle. Hlavně neumírej, kámo. Byla by tě škoda. Parchandin. Dobrý, jde minus. Jde si poradit s tím zbytkem. Úplně na férovku to vezme takhle. Tak, mrtvej. Enemy eliminated.
61. Já to risknu, buď to video, nebo to nevíde. A oh, vyšlo to, dobrý. Všichni přebít. Máme náboje. Taky nabíjí a posunej se taky dopředu. Tak, to máme. No já jsem zvědavý, kdy ty úkoly splním, no jako přesně jsem zvědavý. Jako znám kluky, co streamujou rok a trvalo jim to rok, já teď momentálně aktivně streamuju, jestli si vymyslím 14 dnů, 3 týdny a mám k tomu docela jakoby blízko už nakročeno. To je snad to klapne, no. A přijdou jim posily. Přijdou posily. Tak, extraction point máme kde? Tady. Musíme sem, tímhle směrem. Kolik přišlo? 1, 2, 3, a to by se mohli zdekerovat, když tak ne. Abych se dál. Boom, jeden minus. Čau, to sedlo. Brčáru na extraction point tady.
Já utrefil jí potvora. Ale no tak. Ty vole, nikdo se netrafí do něj, jo. Ty vole, to jsou leví. Ty vojáci, ani jeden se netrafil. Dobrý, jedna rána, jo. Myslím, že se jí trefil trošku. Ale a do, s tím vaším misováním, to je hrozný. A nic jo. Co si děláte prdel ze mě, ale už ne. Trebouš. Ty vole, co to je? Takovej hrán a nikdo se netrefil. Takovej hrán. Vole, už ho zap. Ty kráso. Takový blízkosti se netrefíte. No to si děláš srandu ze mě, ne. Tref se. No proto. Takovej hrán, ty a nic. No, už se stáhni. To jsou šajtle leví. Bože můj. A tenhle to koupil pěkně, no chudák. Ten bude mardit hodně dlouho. Ty vole, přicházejí postily zase. To už doběhnem, ne snad. Smell the eldest dogs. They've got the plan.
evakuovat, šup. Evakuujem, evakuujem. Taky evakuace, šup. Tak, hotovo. Já ten jednou chudák co dostal, no. Zabili jsme tuhle potvoru. No, dva mi budou marodit. Ale jenom se zabili hodně. No, 15 rozemštěnů jsem zabil a z toho mi jenom dva lidi postřelili. Nezabili, ale postřelili. To ne, ne. To je tak hrozný. Chosen are incredibly resilient. 12 z 17 zmrazení, jo. We still have much to learn. If we tak, jde to na to explozivu. Oni ulici vypadá z vás visible, climbole za 3 nemožný radius, take reaction show, tak nevím. Killzone. Tak, ta povýšila. Now that we've recovered the apparent product of the Black Site facility, I imagine it will take considerable time and resources to uncover the true purpose of this substance. I will begin preparations for a complete analysis immediately, Commander. Having now seen... New objective added. The aliens are relaying a form of encryption beyond anything we've ever encountered, much less theorized. We'll have to find a means of breaking the code, but I expect it will take some time. Having destroyed their black site, you have dealt a blow to the alien operations, Commander. But there is still to lose. Avenger plotting new course. Given the sacrifices you are willing to make on the battlefield, it was inevitable that you would eventually find limited success. Commander, with the number of contacts we've established, we're getting requests for support from multiple sites around the world. Tak by nám nedo bitvy. Vás najpřeje Heavy a tady to, no. Jedna nová, bohužel. Máme tam Timarot. Jedna nová nám jde, no. Tak, stále vítám všechny, co jsou na streamu, koukám, ty mi to kozdíváte tady 7. Takže vítejte lidi, vítejte. Chance for us to disrupt their current operations and throw off their command structure. Your orders are to eliminate that officer with extreme prejudice.
Ale zatím ne, člověče, zatím ne, zatím docela těžký, jakoby takhle, ne těžký, mám to na easy obtížnost, lehký. Ale ještě se v tom orientovat, víš, jako co je lepší vyzkoumat, trošku ještě ty schopnosti těch, jakoby, těch různých vojáků, ještě to musím trošku naštudovat. Tak. Hele Vicky, nechci mi tady dělat moderátora. Já na to nebudeš mít čas, když budeš streamovat NHL, já nevím, jak času budeš streamovat. A potřebuji někoho, kdo sem chodí pravidelně za moderátora. No. Ty seš. Vojín, ty můžeš umřít. Jdeš na průzkum. Nic, dobrý. Teď budu objednávat ještě světlo, abych měl lepší webku, tak ještě jakoby ten vysvícení budu kupovat. No a budeš sem chodit časiš, dělal bys mi moderátora. Jo, tam ještě došáhne. Jo, takhle, kvůli turnej. Hele, budeš lídat chat. Aby tam napsal někdo nějaký kraviny, budeš mít privil, jakoby můžeš se starat o chat, máš tam jakoby můžeš dávat bany a tohle z toho, víš, jakoby budeš dělat, jakoby budeš mít moderátorů je samozřejmě víc, ale tak ještě nemám ani jednoho zatím. A budeš se bavit s lidma. Jo, já budu jim rád. Ty můžeš. Tebe mohli dám já zase. Jasně, říkám, byl bych rád. Tak to jsme zabili. Ještě na nás, pohodě. Jasný, tak si dáme vidět. Netrefil. Tak ty pojď. Ty jo, taky netrefil. Taky netrefil. Lidi si nějak netrefujou, ty jo. A ještě jim přijou postily, ty jo. To chceme. Auč, nech mi ho snipera. Ten jde po střeše. Přelez si sem takhle, pojď tam někdo po střeše. Výborně. Enemy down.
se někam posunuli. Už se jde po střeše. Co to je za parchanta? Generál, jo. Chceme jemu krytí. Nemohu umřít. Tak umřete jedno. Já s ním srát nebudu, dělám to jednoduše. A co dělat složitě, když to je jednoduše? Bum. Minus. Kamže to musím? Skupíme se na střeše. Přeskupit. Přebíj si. Vylečíš. Jeho. Per. Tady konec mapy. Budeme muset do záruk pít, no. Ještě musíme někoho zabít, kde kdo je ještě? A? Za náma tím směrem? Tímhle směrem někdo.
A tím serem někde budou. Že jinak. Jo, už je vidím. Výborně. Tak si ho oživ, to víš, že jo, ty vole, zrovna komandéra. To by nebylo špatný, ale právě tu typovačku musím otevřít, až budu ten partner, víš? Až dosáhnu to, tak můžu udělat ty typovačky, soutěže. To mám taky v plánu právě. Já se to chystám udělat, no. Tak, zabili jsme všechny. Udělal bych typovačku, když budu hrát Warzony, spalin, tak typovačku, kam se dostaneme třeba, jestli do top 10 takhle, nebo jestli dáme win, udělal bych typovačku na NHLko, můžem si dávat, jak jsme si dávali včera, jakoby ty bitky, tak můžem dávat často, vy, tak můžem dávat typovačky na to, dokonce si můžem pak hrát i o prachy, a můžu dávat typovačku na FIFU, dá se to prostě rozšířit, jen si potřebuji pracovat, no. A co to otevřít hlavně, abych si mohl pracovat. Já pak budu dělat i soutěže. Tam už co nám do soutěží vem, víš? We're taking Advent apart one mission at a time, Commander. Impressive work. Outstanding job leading the resistance, Commander. Avenger plotting new course. Our people seem to work well together, Commander. This latest piece of intel on the Chosen might prove useful. You're starting to win over my people, Commander. And that says something. My people are up for some additional work if you've got any orders for us, Commander. If your newfound understanding will bring us closer to a decisive ending, then I welcome your attempts to find me. Our research was a success. These magnetic-based weapons are rare railgun prototypes. They fire projectiles at extremely. Postavil jsem rozšíření, ale nejde mi to tam to udělat. Udělat další vojáka. Teď se na to chci podívat. Hlavně jsem zásoby, víš, jsem postavil to rozšíření tu budovu na to, ale ukázalo mi, že tam můžeme trénovat zatím. Important task, Commander.
Jo, to může být taky zajímavý. Dr. Shen's constant vigil over my activities is starting to wear thin. I consider myself a patient man, but eventually she's going to have to trust me if we're going to achieve our goals. You saw the same things I did in that facility, so now you should understand why I've kept my people away from their cities all this time. The aliens offered up miracle cures, and they weren't lying. Rozšíření mám tady. Guerrilla Tactical Tool. No. A tady prostě můžu jim naverbovat a udělat si taktiky, že jo? Jo, tady to, tady. Combat taktik, už to vidím. Počkat, tohle to ještě by mělo být inkasa byl jedna, pak tady to a tomu potřebuji. Až budu mít kapitána. Takže bych to měl mít. Měl mít 5 vojáků. Čeho se zbavovat? Asi ty mrtvoly nepotřebuju, si myslím. Mám si dva. Či ty mrtvoly mám furt, jakoby do příjmu. Asi nechám zbytek. No. Můžu ji nakupovat. Ne, jak se zavěj, jak se nějakou misi, už bych mohl mít právě další ty vojáky. Tak, to jsme postavili. Další místnost postavená. Intelu, jasný. Setting course for Western United States. A dík. A už jich mám 5, paráda. Assuming we can clear out the alien forces guarding the site first. Commander, you should be aware. We're detecting loft activity in the area. A já jsem chtěl. Need to be especially vigilant. Commander, we have a mission available that's reliant on time. Jsem chtěl to. We can always finish our scans later, but failing to take on this mission could have serious repercussions for the resistance movement. Tak.
customize, ne, loadout. Máme magnetickou pušku. Tady dáme. Loadout, jo, ty tam máš, dobrý. Máš na aim, tobě to dáme. Celkem šance myslet, že dáme plus jedna. Tohle z toho. Tak. Jdem do boje. Skyranger deployed. In position for deployment. Latest intel suggests Advent ran into problems while airlifting supplies from a secure deep. Ale dobrý, co to je, jak to jde? An opportunity here to take advantage of their delay. Locate their supply crates and tag them with our transponders. Firebrand will pick up the signal and snatch the cargo. A niž to. Takže odpočinek, vegeta, relax. Ježišmarja, to jsou zombíci, jo. Advent forces are in the process of airlifting a number of supply crates out of this area, and we have an opportunity here to take a few for ourselves. Locate and mark the crates with transponders, and Firebrand will handle the rest. On Overwatch. Copy that. Closing on target position now. Overwatch. My se jenom chceme jít, jo. Solid copy. Rolling out. Zombíky, zabíjet zombíky. Will do. Time to motor. Without the introduction of... A, hádě, já myslím, že zombíci budou jenom. ...once operating under the guise of thin men, now show their true form. SAP proces trefí. No reason for them to hide. The aliens don't need an infiltration unit anymore. Got it. Time to motor. Moving on target.
Roger. I've got my eyes on. I'm on it. I'm on the move. Scanning. Orders confirmed. On the move. Settler. Target down. They found us. The Quapco. Got him. Hey, it's a Tom. He's already marked a couple of crates for extraction. If we move quickly, we may be able to mark them for ourselves and prevent their airlift. Readings are all over the place. The lost are almost right on top of you. Got it. No need to ask twice. Si máknout. Got it. Already there. Just airlifted out their first crate. We're gonna have to move fast if we want to get the rest. It done. We're picking up a steady signal from the transponder. Firebrand is en route to make the pickup. Heading to that location. Kill confirmed. On Overwatch. I'm on the move. Scanning. I hope it's worth it. Výborně. They're moving as quickly as they can to get those crates. If we want our share, we'll have to move just as fast. Miss. Shot failed to connect.
Okna vedle. Dobrý. Vedle. Firebrand is on deck for recovery. Keep marking those crates, Medicine 5. Unless they leave us no choice, we should try to avoid damaging the crates if we want to bring home anything useful. Good work. Advent's locator is down and our transponder is active. Firebrand will handle the pickup. Kill confirmed. I'm on the move. Tak, jde nám to docela dobře. Škoda, těsně vedle. To dělá. To další. Čo, kámo? Vás tady je? Tak, máme další zásoby. Paráda. Před námi musíme vzít. Vedle! Teď je Phil! Teď už trefil! Další týpek! Krásná práce. 2 minus. A do třetí jste vžel dobrého. A teď netrefil. Sakryš. Ale mohl bych ho vyřešit. Objevili si granátem. Tyvo, má ještě jeden život, jo, jak to? No ty vole. Tak.
Tak, 66% byste se mohli trefit. Výborně. Ještě jeden hit. Výborně. Headshot, výborně. Máme, jo, to musíme vzít taky. Ty vole, vedle. Zase vedle, jo. No vy jste levý, to vám povím. Vy jste levý. No hurá. Někdo se trefil, ale on do mě. Jo, vás jde, sakra. Vás přišlo nějak moc? Tři náboje, to jsou tady ty tři. Jeden. Dva. Tři. Tak. Ready to go. One down, thousands to go. Okay. To by bylo, aby se netrefil takový blízkosti. Tak. Doběhni sem k těm zásobám. Trefa. Parchanti to vzali. Výborně. Mrtvej. Ty jsme jich zabili, ale. A máme jedno raněnýho. Máme raněný. Tak opět vítám další na chatu, koukám, že přišli další lidi. Tak vítejte. K nás tu bylo 7, teď nás je tu 5. Mission accomplished. Executed to the highest standards. Excellent work, Commander.
Oh shit, ty vole. Tady bych utnul nahrávání. Budeme pokračovat dál.